Tak děti, já vás musím moc pochválit, že jste takové hodné, že tak pěkně posloucháte. Mám s vás radost. To jste vždycky takový hodný v kostelíčku? Jo? Tak to, to musí mít maminka radost a tatínek, že? No. My jsme slyšeli takové... No, ale už to necháme tak, to škrábnutí, že? No, už jsme odpustili, že? No, tak už to dobrávko necháme. Tekla krev, to se tak někdy stane, no. Tak, slyšeli jsme dvě krásná čtení, že? Jedna četla vaše paní učitelka, teta Kamila, že? A jedno jsem četl já tady, že? V evangeliu. K tomu evangeliu řeknu jenom pár vět, protože on je těžké pro vás. Ale slyšeli jsme, že tam v tom kraji, kde byl pán Ježíš, byli takoví zlí lidé. Oni se jich všichni báli. Nikdo tam nechodil, protože oni napadali lidi a klidně je mohli aj zabít. A pán Ježíš měl tu moc je osvobodit od toho zla a učinit z nich zdravé lidi. Ale on potřeboval to zlo někde, aby odešlo. A tam byly právě ty vepři, že? Tam víte, jak vepřa, to je takové zvířátko, že? Ho doma chováme na maso, že? Už jste viděli, co je vepře, že? Někdy. A já znám buvoly. Buvoly, no, tak to je takové podobné. A já znám a kočky. Jo, jo, jo. Ale u nás, jak mě bolelo ucho, tak to jsme paní doktorce. Ano, ano, ano. A my máme doma kočičky. Vy jste takový řečník, koukám, že? Ano, ano. Takže vepř je takové zvířátko, které víte, jak vypadá. A do toho vepřů pán Ježíš poslal ty zlé duchy, to zlo. A ti vepři utíkali a tam byl takový velký sraz a moře a oni všichni napadali do toho moře a v tom moři zůstali. A ti, kteří pásli ty vepře, tak šli do města a řekli, co se stalo za hrůza. Ale místo, aby šli a řekli, pane Ježíši, my ti děkujeme, že už tady nikdo nestraší, že už tady tito dva lidé jsou zdraví a už jich není zlo, tak řekli, pane Ježíši, odejdi z této krajiny, protože ti vepři jim byli milejší než ti dva chudáci lidé, kteří zůstali už uzdraveni a byli předtím posedlí. Že? A tak je to někdy i u nás, že dáváme přednost něčemu jinému, před člověkem. No ale ještě se vrátím k té Kamile, která krásně četla to čtení z knihy Mojžíšovi. Tam jsme si všimli, že maminka Hagar se svým synem zůstala na poušti. A na poušti víme, že není voda. A kdo zůstane na poušti bez vody, tak umře. Protože bez vody se nedá vydržet. Víte, že musíte vy taky pít, že? Pořád teď, jak je horko, pořád musíme pít, jinak bychom umřeli. No a ona neměla vodu. Ale udělala něco, co je potřeba vždycky udělat v takové chvíli. Ona zvedla oči k Hospodinu a prosila, Bože, pomoc. A pán Bůh se slitoval a ona se podívala a uviděla vodu. Předtím ji neviděla a až ji zvedla oči k nebi, pak už tu vodu uviděla. A tak je to i s námi. Že my něco chceme vyřešit, nějaký těžký úkol, nějakou starost velikou, ale neumíme zvednout ty oči nahoru, podívat se tam, kde je pán. A když zvedneme oči nahoru a potom zase se podíváme na tu starost a na tu bolest, tak zjistíme, že už víme, jak ji vyřešit. Takže to je poučení z toho dnešního čtení. Znovu vám děkuji, že jste takové pozorné děti. Zdravíme také ty děti, které tady mezi vámi nejsou, protože polovina tady není dneska ve školce, že někteří jsou nemocní, někteří už jsou na dovolené, že na prázdninách. Jo. Takže také je zdravíme na dálku. Ale ještě víte, co můžeme udělat, než budou přímluvy, tak já udělám jednu věc. Já myslím, že si kameraman s tím poradí. Já bych mohl i vás představit těm divákům, jak se vyjmenujete. Že bych to mohl udělat. Bo tady je ta taková kamera, ona na vás vidí. A když tak můžete říct, já vím, jak se jmenujete, ale vy to můžete tak říct, ale ono tam ten mikrofon, nevím, jak to bude brát. Tak já začnu tam od kraje. Ta holčička teda tak pěkně povídá, pořád nám tady, tak se jmenuje
Doubravka. Doubravko, kolik máš roku? 2 roky. Tři roky, tak. Vedle Doubravky sedí Tereska. Teresko, ty už půjdeš asi do školy, že? Příští rok, ještě ne? Ten další rok půjdeš do školy. No a potom je tady takový moudrý muž. Moudrý muž, jmenuje se Mikuláš. Mikuláši, ty máš kolik roku? 5. A ty půjdeš příští rok do školy, ještě ne? Už půjdeš? Letos už půjdeš do školy, no výborně. No. Září. Po prázdninách, že? A potom je tady... A potom je tady takový chlapeček krásný, kudrnaté vlásky, jak andílek, a on se jmenuje Jindřich. Jindříšek. Jindříšku, a ty máš kolik roků? No? 3,5 měsíce. 3,5 měsíce, to já si myslím, že máš víc. 2 roky a ještě 3 měsíce? Jak to je? Tak nějak, jo? 2,5. No tak to jsi řekl dobře, no. A to je pěkné, že to i na měsíce počítáš. No a potom je tady taková holčička moc hodná celou dobu a ona se jmenuje Andělka. Andělko, a ty máš kolik roku? 4 roky. Výborně, no. A ve tebe taky hodná holčička, ta se jmenuje Klárka, že tady máš také i sourozence, tady máš ve škole, že? Už tady chodili také. No a Klárko, ty máš kolik roku? Ty máš 2 roky? Jo. Ty jsi šikovná moc. A je tu ještě poslední chlapec, který se jmenuje... Štěpán, ano. A víš, kdo byl svatý Štěpán? Znáš toho svého patrona? O Vánocích je, že? Svatého Štěpána. To byl první mučení, který za Pána Ježíše položil svůj život. Takže už děti známe. Musíte být hodně až do konce mše svaté. Vydržíte to? Já to vím, no. Že jste měli takovou bolest, že, v rodině? A maminka je v nebičku, že? Je, no. Já jsem se tě nezeptal, kolik máš roku, promiň, Štěpáne, 4 roky, prosím vás. 4 roky má Štěpán, už to tady ukazuje.